Mně jde o to, aby jsme udělali změnu v České republice, aby jsme to byli my, kdo bude rozdávat karty, aby jsme sestavili vládu, která přinese lidem v České republice perspektivu, že Česká republika bude patřit mezi deset nejlepších zemí světa a že se tu bude lépe žít. A to je, to je náš cíl. Mně nejde o nějaké procento, sem procento tam. Mně jde o to, abych uspěl tak ve volbách, abychom mohli situaci v této zemi změnit. A to slibuju občanům a to taky dokážeme.